Začátky státu Izrael nebyly vůbec jednoduché. Svou existenci se musel židovský stát od prvního okamžiku bránit vojenskou silou. Velkou pomoc tenkrát získal od Československa, kterému dodalo nejenom zbraně, ale cvičilo také jeho piloty a tankisty. České zbrojovky zachránily stát Izrael a bez těchto zbraní bychom nepřežili. To řekl David Ben Gurion, první předseda izraelské vlády po roce 1948. O vojenské spolupráci Československa a Izraele bude hovořit historik Jiří Rajlich. Československá vojenská pomoc vznikajícímu Izraeli byla mnohostranná. Týkala se jednak výcviku specialistů mnoha oborů, kromě námořnictva. Zahrnovala ovšem také přímé dodávky vojenské techniky. V první řadě je třeba říct, že ten výcvik byl tajný. Celá akce se jmenovala akce DI, Důvěrné Izrael. Co konkrétně zahrnovala naše vojenská pomoc právě vznikajícímu Izraeli? Celkem bylo v Československu vycvičeno 82 izraelských pilotů a 69 pozemních specialistů. Daleko větší počet izraelských dobrovolníků ovšem představovala židovská brigáda. Ta dosáhla počtu více než 1300 mužů a žen. Ta se cvičila na Libavé a další dobrovolníci v desítkách osob se cvičili třeba jako výsadkáři ve stráži pod Ralskem. Tankisté se cvičili v Dědicích u Vyškova a na řadě dalších míst. Československé vojenské dodávky do Izraele zahrnovaly celou škálu výzbroje. Bylo to 35 tisíc pušek, 9 tisíc kulometů, 5,5 tisíce samopalů, stovka minometů, byly tam dělostřelecké zbraně. To vše i s příslušnou dotací munice, ale byly tam i trhaviny, zdravotnický materiál. Zdaleka největší položku představovaly dodávky letadel. Bylo to 24 stíhacích AV S-199 a 59 zbylých československých Spitfireů, které byly letuschopné, a plus další dva byly dodány v neletuschopném stavu. Jakou cestou se vlastně zbraně a letadla do Izraele dostávaly? Ty cesty československé vojenské výzbroje do Izraele byly různé. V první řadě byly dopravovány leteckým mostem. Určitě by bylo třeba říci, že touto cestou, tím leteckým mostem ze Žatce, se do Izraele dostaly ty první československé Messerschmitty, které okamžitě po smontování v Izraeli byly nasazeny do boje. A 29. května 1948 čtyři z nich zastavili ten arabský postup na Izrael. Zbrojní embargo neplatilo explicitně pro Izrael. Zbrojní embargo platilo pro celé bývalé britské mandátní území Palestina. Takže neměly být vyváženy zbraně pro žádnou z těch budoucích znepřátelených stran. Dalo se v celku očekávat, že vyhlášení státu Izrael asi nezůstane bez odezvy těch arabských sousedů. Proto bylo zavedeno to zbrojní embargo OSN. Zástupci židovské agentury, později židovského státu, platili v tvrdých valutách. To ovšem neznamená, že by si Izraelci dodnes této československé vojenské pomoci necenili. Je třeba si uvědomit, že Československo bylo jedinou zemí, která byla schopna a ochotna obejít a obcházet to zbrojní embargo pro Palestinu a dodat tu výzbroj v takhle velkém sortimentu a rozsahu. Proto v Izraeli je dodnes ta československá vojenská pomoc velmi uznávaná, vítaná a představuje výborný základ vzájemných politických vztahů. A kdy a proč skončila naše vojenská pomoc Izraeli? Konec československé vojenské pomoci lze datovat zhruba koncem roku 1949, kdy už bylo zcela zřejmé, že Izrael se nevydá tou cestou budování socialismu a trojského koně Moskvy na Blízkém východě.
Ukončení československé vojenské pomoci Izraeli rozhodně neskončilo československé angažmá na Blízkém východě. Jen o několik roků později začalo Československo cvičit tentokrát izraelské protivníky, má arabské vojáky a také začaly dodávat značné množství vojenské techniky Egyptu, Sýrii a dalším zemím tohoto regionu. To znamená, že dodávali výzbroj a cvičili vojáky proti Izraeli.